Každého z vás vítají, kdo si rád zasmívá. 50 let od svého založení v letošním roce slaví dechová hudba Legruti z Velkých Bílovic. K tomuto významnému výročí se sešla stará kapela i ta současná a všichni společně zaplnili kulturní dům k prasknutí. Vítěz soutěže Zlatá křídlovka z roku 2010 baví lidi nejen na hodech a zábavách, ale také reprezentuje Velké Bílovice na prestižních domácích i zahraničních festivalech. Na počátky dechové hudby zavzpomínal bývalý kapelník pan Pavel Zemánek. Pane Zemánku, když vzpomenete na začátky dechové hudby Legruti, jak vlastně vznikl ten název a jak na to vzpomínáte? No, velice rád. My jsme tenkrát, když jsme se pokusili po rozpadu té mládežnické dechovky dát něco dohromady, tak jsme to nějak slepili. Hráli jsme 2 roky spolu jako bez názvu. Pak jsme hráli v nějaké zapadlé dědině, kde nás, protože jsme hráli v kroji, tak tam vymalovali 2metrový plakát a napsali tam Bojané z Velkých Bílovic. Což bylo hrozně groteskní, my jsme ten plakát ukradli, pověsili jsme si ho do kluvny, ale řekli jsme si ne, tak to už dál nejde, musíme vymyslet název. No tak byli Habáni, název byla Hotaři a nechtěli jsme Bílovčánka, to všechno se jmenovalo na Anka. No tak nakonec jsme, tím, že jsme hrávali hodně tady ten valčík, už je vám Legruti, už je vám muž, tak někdo řekl, tak hoši, jsme v legruckém věku, udělejme Legruti. Odhlasováno a už jsme potom hrávali pod tímto názvem. Kdybyste mohl vzpomenout bývalé kapelníky nebo vlastně takové významné osobnosti, které prošly vlastně dechovou hudbou Legruti, tak koho byste vzpomněl? Tak tady z těch kapelníků, my jsme se na tom podíleli, museli jsme se vystřílet, že byla vojna, že? Tak po mně byl kapelníkem Vladimír Janošek, pak jsem to zase vzal chvilku já, potom kapelníčil Jožka Brůček, a potom zase po něm chvilku já a potom zase Mirek Konečný. A jinak z těch významných osobností, no tak zlom nastal v 79. roce, když jako umělecký vedoucí přišel Ladislav Hrdlička z Rajhradu, který vedl zkoušky, psal pro kapelu i nějaké úpravy, případně autorské věci a pod jeho vedení jsme začali dělat pravidelně předvánoční koncerty a vlastně nás trvale, pravidelně, každý čtvrtek byla zkouška připravoval. Dechová hudba Legruti a základní umělecká škola ve Velkých Bílovicích. Tady taky padlo takové propojení, takže jak byste s tím spjati? No tak my jsme na to docela hrdí, protože my jsme tenkrát v těch 80. letech byli jedna z mála, nebo jedna z několika hudebních uskupení tady v Bílovicích, byla tady cymbalová muzika, byla tady do 77. roku, myslím, nějaká stará kapela těch starých muzikantů. Nicméně my jsme vyprovokovali někdy v polovině 80. let hudební kurz, kde jsme nabrali děti a učili jsme vlastně děcka, z kterých pak vznikla Bílovčanka. No a Bílovčanka trošku taky měla nějaký vliv na to. Do toho přišly snahy v polovině 90. let o založení samostatné základní umělecké školy, tak samozřejmě byly tady jakési snahy od těch rodičů dětí, kteří se chtěli dále vzdělávat. No a tak Jožka Brůček nám začal učit. Já jsem tam taky část nějaký 2 nebo 3 roky učil. No a z těch dětí, kteří se tam učili, tak Jožka postavil další kapelu a to jsou dnešní mladí Legruti. Co pro mladé Legruty znamená toto významné výročí dechové hudby, nám svěřil současný kapelník Legrutů pan Jiří Halady. A co to pro vás znamenalo hudebně, že jste hráli vlastně staří Legruti a noví Legruti? On už ten koncert se konal jednou takto před 20 lety, ale nikdo by nevěřil, že ještě za 20 let se to skoro takto podobně dá udělat, takže super, úžasný. Co slibujete za nové Legruty?
takže snad budeme držet tu tradici dalších 50 let. Celou oslavou výročí velmi vtipně provázel moderátor Jiří Kokmotos a i pro něj jsou Legruti srdeční záležitostí. Byla to pro mě ohromná čest. Já mám k Legrutům vlastně hodně srdeční vztah, protože když jsem pracoval v Českém rozhlase, tak jsme vlastně s nimi rozjížděli seriál dechových hudeb, který jsme dělali tenkrát v přímém přenosu a vlastně oni byli první, kteří do toho tenkrát strašně odvážně s náma šli, protože my jsme to ještě neměli úplně nahmatané, oni byli první, takže já mám Legruty moc rád a sem do Velkých Bílovic jezdím taky ohromně rád, protože tady vždycky skvělé publikum, takže pro mě to byla velká čest, no stává se to jednou za 50 let, na 100 už asi nebudu. Zastupitelé města připravili v průběhu odpoledne jedno velké překvapení. Pan profesor Pavel Zemánek je skutečně výjimečným člověkem, který se podílel na rozvoji a propagaci našeho města v oblasti kultury a folkloru. Proto Rada města rozhodla o ocenění města, kterému bylo dneska při tomto koncertě předáno. Pane Zemánku, vy jste dneska dostal významné ocenění. Co to pro vás znamená? Tak je to pro mě překvapení, určitě jsem to nečekal, ani jsem s tím nepočítal. A to, co dělám pro Bílovice, nedělám, protože by někdo to oceňoval takto, nebo prostě jsme patrioti a těma Bílovicama žijeme. Co pan Pavel Zemánek současným členům dechové hudby Legruti popřál? Aby hráli pořád s chutí, aby hráli rádi, aby to na nich bylo vidět, že hrají rádi, aby ten repertoár byl takový, aby na nich lidi chodili, aby se líbili a hlavně, aby byli parta. Bez toho to nejde. Pán z Podia Voridy, z tej malej